alternativy. Tak, a máme tady čtvrtý poslední rozběh na 400 metrů překážkářů a budeme k němu vzlížet s otazníky, ale i určitou nadějí, protože Vít Miller v prvním rozběhu na čtvrtém místě běžel 50-80 a pokud se díváme na startovní pole, tak je tady jenom Oscar Möhre, tenhle ten Finn, který má letos 49-50. Tohle je závodník, který běžel v finále v Curychu před dvěma lety. A skončil tam tedy poslední osmý, ale běžel v finále, to je marná sláva. V tom roce si udělal osobní rekord 49-08. My máme v páté dráze Michala Brože, který také má za sebou právě start na evropském šampionátu v Curychu. Ale Möhre by měl být favoritem tohoto. No Štěpáne, jak Vítkovi, tak i Michalovi bych přál, aby tam oba dva postoupili. A jsme hodně blízko od toho. Stačí, jak doběhnou, budeme vědět. Hrával fotbal, věnoval se i karate. Já horolezectví. Trénuje v partě Dalibora Kupky. A od začátku atletického života jsou velcí kamarádi s Adamem Sebastianem Hrceletem. Tak, náš Michal Brož v dráze číslo 5. Tam běžel i Vít Miller, bylo by skvělé, kdyby oba měli stejný osud a oba postoupili do semifinále. Zatím jde první přes překážky Martin Kučera, slovenský reprezentant. A výborně běží Oscar Möhre. A s Möhrem běží úplně krok co krok Michal Brož, to nevypadá špatně. Oba šli teď na 14. krokový rytmus. Vyšlo to teď se nášem na levou překážku, ale na první pozici Martin Kučera, úplně suverénně. A teď jde o to, dotáhnout ten čas, aby to vyšlo. Kučera na první pozici už bude neohrožován a postupuje do semifinále 49-57. Dobře to dopadne, bude poslední postupující. Michal Brož podle mě postoupí jako jeden z těch, co budou postupovat na čas, a Miller také, čili by jak Michal Brož, tak... Ale Kučera neskutečný osobní rekord. Nádhera. Letošní a rekord o 23 setin. 56. Měl zaběhnout to 49-79, letos 50-17. Takže Martin Kučera, velká radost pro slovenské fanoušky. Vítěz světové univerziády 2013, už s osobním rekordem na hladké čtvrtce 46-98, který startoval už v Helsinkách na mistrovství Evropy a skončil v rozběhu. Takže se to splnilo. Je to tam. Michal Brož 50-83, Vítek Miller 50-80, takže oba dva skoro na chlup stejně a oba dva postupují. Takže budeme mít oba dva závodníky v semifinále. No a Martin Kučera si vylepšil své životní maximum a najednou se z něj stává kandidát na případné finále. Muž, který byl šestý na zlaté tetře v Ostravě a v 26 letech dozrál, vylepšil si svůj osobní rekord po třech letech.